Dobrý den. Potrpíte se na luxus a na kvalitní zpracování? Pokud jste na obě otázky odpověděli ano, tak se pohodlně usaďte. Připravil jsem pro vás dům, na kterém se opravdu nešetřilo. Vítejte ve Zbuzanech. Dlažba Versace. Německá kuchyně s francouzskými spotřebiči The Dietrich. Vybavení od Viola Luxury Interiors. Či detaily z kamenů Swarovsky. Přijde vám, že to je nemožné? Na vás bude čekat kompletně vybavený. Vše v těsné blízkosti Prahy. Pražský okruh 4 minuty, 10 minut z Ličín či Studulky. Posuňte své bydlení na novou úroveň. Přejděte do Zbuzan a probuďte v sobě pozitivní emoce. Těším se na prohlídku.